Yes, proč nejíš? Gilnihal? Začni jíst ty. Nemám dnes hlad, Hiram. Nechci. Otevři ústa. Spolkni to. Honem. Ještě jsem v harému neviděla zvláštnější dívku než jsi ty. Proč jí to děláš? To já jsem včera v noci málem umřela, ne ty. Co kdybych umřela já? Litovala bys mě? Ne, Gilnihal. Vždyť jsi muslimka a ty jdou do ráje. Nezemřela jsi. Teď můžu jíst. Gilnihal, to jsi měla vidět, jak se Ibrahim tvářil. Došlo mu, že jsem je spolu nachytala. Byl bílý jako stěna. Musel se pěkně bát. Hiram, ten muž je důležitý, nehádej se s ním. Je důvěrník sultána. To je už minulost. Teď jsem jeho důvěrnicí já. On není nic. No tak, Hiram, slib mi, že se s ním nebudeš hádat. Nemohu. Pokud se Ibrahim ožení s Hatidže, jeho moc vzroste. Tomu sňatku musím zabránit. U sultána dlouho nebyl Halvet. Nachystejte ho na dnešek. Ano, jak si přejete. Konkubíny vyberu důkladně, nemusíte se obávat. Pro tentokrát tě téhleté práce ušetřím, Sibyle. Mám konkubínu vybranou. Chci tu krymskou přítelkyni Hiram, tu, co s ní teď bydlí. Co? Takže Gilnihal? A Hiram? Připravte ji. Postarej se, ať nachystají Gilnihal. Nigar Kalfo, co si přeješ? Pojď se mnou. Musíš se připravit, odcházíme. Ale Hiram spí, teď nemohu nikam jít. Dělej, co ti říkám, tak pojď rychle. Nemohu, Nigar Kalfo, nemohu. A kam bych měla jít? Moc se nevyptávej. Půjdeš k sultánovi. Očekává tě sultán. Sultáne, zdá se mi, že Rodos nás potrápí daleko víc než Bělehrad.
Připravíme takovou flotilu, že Rodos spadne jako domeček z karet. Také ročtí rytíři pocítí sílu osmanských děl. Ať je hora jakkoliv vysoká, vždy na její vrchol vede cesta. Na konci téhle padne nejen velmistrův zámek, ale i jeho hlava. Dnes v noci byste si měl odpočinout. Vypadáš jako anděl. Hodně štěstí. Tak jako Hyrem možná... Nebudu jak Hyrem, Nigar Kalfo. Až se o tom dozví, zabije mě. Neboj se. Ne, abys mluvila se sultánem. Buď slušná, uctivá a taky něžná. Nemohu si dovolit odpočívat, musíme pracovat. Ale jsi-li unaven, běž. Dal jsem vám připravit rozptýlení. Kdyby se vám snad nelíbilo, budu hned za dveřmi, stačí jenom zavolat. Rozptýlení, říkáš? Nebeskou společnici. Můžeš jít, Ibrahime. Podej mi vodu, mám hroznou žízeň. Gilnihal?
Praskla mi voda. Praskla mi voda. Gyllenhaal! Může mi tady někdo pomoct? Honem, děvčata! Pojďte pomoct! Pojďte pomoct! Já umírám! Rodí, zavolejte porodní bábu! Rychle! Vydrž, Hirem! Vydrž! Sultáne Sulejmane, kde k čertu věříš? Neboj se, Hirem! Zavolejte někdo Symbila, děvčata! Honem! Bože můj, už jsem tady, děvčata! Co se tu děje? Už jsem tady, Hirem! Bože můj, pomoz nám! Co je to slyšet za zvuky? Hirem už začala rodit sultánku. We'll be right back.